chci vás pozvat na shlédnutí krátkého videa běžeckých závodů, který pořádal lyžařský oddíl té gumárny Zubří pod vedením Petra Volného. Při zpracování videa jsem se zejména zaměřil na nejmladší kategorie, což je jejich obrovské nadšení ze závodu. Má ještě čas, you must say, hey, hey, hey.
Super! Super! Pojď, Štefane! Pěkné! Ty vole, finish! Pěkné! Super, výkon, bomba! Super! Super! Pojďme do cíle! To je super! Naši manžele! Super! Čau, štud! Super, pěkně! Super. Ha ha ha!